Tak jdem? Počkej. Jsem absolutně hotový, protože tady ho máme, dámy a pánové. V tomhle budeme točit. Jo, krásně. Wow. Krásně. Vidíte to Queen Air? Tak to je mazle. Queen Markéta teďka. Wow. Queen Markéta. Protože ještě nevyděláváme tolik, aby jsme si to mohli dovolit, ale po tomhle klipu to přijde. To už je jasný. Po tomhle klipu to přijde. Podívejte se, co za mnou je. Marketka, její luxusní tryskáč. A kameramani, který za chvíli přijdou a budou točit Bloudím 2. Říkám, že pokud Bloudím 2, ani nevím, jaký je název teda. Asi Toužím. Toužím. Tak vybavím 5 milionů sklenutí na YouTube, tak přestanu kouřit. Selfiečka. Selfiečka. Ahoj. Ahoj. Dneska točíš ty, že? Dneska svoje scény. Já, a pak budu zastočit já. A ty až úplně nakonec. To nejlepší nakonec. Ale. Tak za chvíli letím a brácha si myslí, že ho jdu fotit. Evičko, bojíš se? Ne. Ne. Ahoj, ty bosorko. Čau, Mirečko. Čau, Marceli. Už jsme na místě. Je, se těším. Už pěnavý rok. Tak jsme na místě konečně. A jde se točit, jde se pracovat a zároveň dovolená v Tunisu! Ej! Čau! Tak už jsme na hotelu. Podívejte se, dostal jsem welcome drink. Tady je krásný výhled. Takže my si jdeme užít pořádně Tunisko v plné kráse a taky pracovat. Yes! Fakt bomba, těším se. Krása. Čeká nás první natáčecí den. Dobrý den. A točím Markétka, Renda a Vítě. A Víťa. A já to sekíruju. A tady to sekíruje pan Réža. A tady to je můj táta. A já dneska budu točit, pudrovat, podívejte tady u tohle kolose a či co to je. Takže se těším, je to tady krásný, podívejte se. Tak to bude super. Britney, bitch. Co jdete točit vlastně za scénu teďka? Oni se jdou o mě poprat, kluci. Jdou se poprat, jo? A líbí se ti? Toto? Neviděl jsem to ještě, ne. Tak za sebou, podívej Jaj, se. Ten velblud se mi líbí. Jako, jako hvězda, podívej se. Málo času budu to zavírat. To už mě nás zverej. Já jsem se dozvěděl, že toto bylo třetí největší koloseum na světě. A pro nás toto otevřeli jenom pro nás. Podívejte se. Tak toto je luxusní. Tak to je luxus. Jo, tady se muselo dít věci. Rendo, mám tě nějak naštvat? Čau, Honzíku, můžeš. Jo? Můžeš. Tak počkej. Hej! Čá! No pojď, ukážek, budeš nasraný. Tady, dívej. Pojď, Vítěho, pojď. Chválně, lidi, jestli si všimnete, kdo je tenhle ten týpek. Představ se nám. Ty jsi z jedničky s Bloudím, že? Jsem. A co jsi tam dělal? Ožíral jsem se. Ožíral jsem se. A ty jsi tam se mnou ještě na svatbě tleskal, že jo? Jsem tleskal. Jenom aby... Tleskal to je jsem. Profesionální tleskač, lidi. Takže tohleto je Ženě, náš kamarád. Trénoval jsem celý život. Tleskání. Aby si se mohl ukázat v Bloudím. Aby jsem se natočil v klipu a tleskal. A teď budeš jako hrát. Život. Teď budeš mít trošku větší roli. A teď budu profesionální držeč. Čeho? Kabelek. Držeč cizích žen. Yes. Looky. Tak to někdo nevydržel. Šel si zaplavat. Já, aby se nemusel otáčet, tak si dal takhle mobil, aby se mnou mohl vůbec mluvit. A na Evičku, viď?
Marketka se líčí. Zase si dělá. A Evička, moje láska, sedí tady, lásku, už tě nikdy v životě neopustím, přísahám. Prostě já tě miluju a nikdy v životě, už ne s Mirkou, už ne. Jenom s tebou, lásku. Pojď se mnou, pojď mi dát velkou pusinku tady na tu hubu, tak. Všechno vidím, všechno vidím. Všechno vidím. To je mazac. Jedeme pomalu do Sahary. Je tady nic, jenom tohle. Hrozný horko. Čau. Líbí se ti to takhle, co to vidíš, to je jak z filmu, ne? Když půjdeme tam na hotelu. Za hodinu ještě. A ty? Za dvě hodiny a pojď. Půl. Pozor na štíry a hady. Ale bože, ne, je nekonečná cesta. Ale ještě do toho auto, teplo, a u nás je normálně tady vzadu, to je mikrovlnná trouba, bomba. Máme scénu, kde Markéta točí hady. Teď máme scénu, kde na sobě Markéta má hady a zpívá u toho. Pane bože. To je hustá. Já se vám nemůžu dívat. Běžte všichni dál, prosím, tři kroky. Pohoda, všichni máme nožičky. Markétko! Máš nohy, jo? Nohy máš v vodě. A už mám bez vody. Lukáš taky, Rendík taky, zítra točíš, že? To si píš. Akci pořádnou. Takže velká pohoda, relax a jdeme za chvíli spát. Ty krásný. Dobrý den. Líbí se ti tady? Líbí se ti tady, Rendíku? Co? Líbí se ti tady. Jo, líbí se mi moc. A tobě? Mně se tady líbí moc. A tobě, Ženio, pojď taky zmočit nohy, ne? Já se zmočím celý. Jo, tak. Máme tu další natáčecí den. Konvička se dělá krásnou. Že, Evi? A já už jsem krásný, už jsem hotový. A jdeme natáčet zpívající pasáže a tlesky. Tlesky nemáme nacvičený, ale nějak to dáme. Ještě jednou, sorry. Počkej, tak jak to děláš? Tak? Pravou jsem šel. Pravá, levá. Ale ty děláš, jo, dobrý, okej. Okay. Ty jdeš takhle teda, jo? No, pravá, levá. Bo jedu tak, tak a ty jdeš, bum, bum. Mm-hmm. Tak jdeme stejně, víš, dobrý. Ale jdu se to. Okay. Tak. Mhm. Teďka točíme, Verčo. Padání do bazénu. A ne. Prostě poskoč. Na mě dneska nedávaj. Marky, ukáž, jak jí dáš pěstí do žaludku. Aspoň se pak budeš držet žaludku a ne nosu. Máme tu další natáčecí den a budeme točit na vodních skultrech, takže se těším, bude to bomba. Prostě pecka.
Tunisia! Tak teď jsme dotočili v Medině a jdeme točit na hotel. Vid Miri. Ano, jdeme točit na hotel. Ano. Nechte se překvapit, co? Takže tak. Tohle to je náš další hotelový pokoj tady v Tunisku. Podívejte, ta koupelna. Yes. Tady máme krásnou postýlku. Tamhle prosklená vana. A tady máme takhle terásku. O bože. Podívejte. Tady máme vlastní bazén. Ještě se sousedama. Z naší terásky. Jdeme rovnou sem, tady máme vlastní bazén. Krásný výhled na moře a na celý hotel, je to nádherný. Co bych chtěl říct na závěr, vlastně po tom týdnu tady v Tunisku, tak musím říct, že se mi tady hrozně krásně spolupracovalo, jak s marketkou, jak s hercema, jak s kameramanama, jak s Lukášem Raymondem. Prostě to bylo celý super, vůbec se mi nechce domů a prostě to bylo fajn. A já věřím, že písnička, na kterou jsme natočili videoklip, bude mít úspěch. A doufám, že se vám všem bude líbit. Takže asi tak. Tak a jdeme, pojď. Dobré. Máme rád pusu? Ne, nemáme. Ne. Pojďte, jdeme. Přibližujte se, že to chcete, no. Dobré, stop. No, padám. Dobrý. Pojďme. Na bazén, jak tady není. Jo. Tak jenom na tebe, jo? Co mám dělat? Ten, vysvětlím mu to. Taky to. Ten pohled. A pak hello, víš, jak už tam není už. Ne, nejsi čurák. Dobré? Můžem? Kopni, Honzo, kopni. Pořádně. No víc. To je málo. To je málo, já potřeba bys jel normálně. Málo času. Tak, pojďme. Chatka. Teď se otoč, teď. Utek! Tak co? Ještě jeden. Tak, teď pojďte, chatka. Teď se otoč, teď. Uteč! Začíná. Teď, můžeme. To bylo takový jako sexy, že jí to prostě... No, dobré. Pojďme. Ne, nesmějte se tak. Je to takový obyčejný. Tak počkej, začíná se znovu. Tak pojďme. Jsem vážnej, mažu. Ježišmarja, ty nevíš, prostě vem takhle jako a pořádně to je takový... Já jdu to... Pořádně. Tak jdem. Co si přemyslíš ty? No dneš tož... Stop! Ještě jednou. A... Hele, netočím ji takhle po obliče, vůbec nemám. Ne, vůbec. Co pena v dumenge, hní, se živíte, díka, čuna pena v G, odáhy na feder se ta Janel kosal, kamim ben, romi ben, Kelly ben, bosa, manu se pak čudu, dnes mě půjde držal, odá se mé, jemla i máme narodá, skupala se díkava kona a vela, a ta mi lásku poskytne, protože cítím, že ona je skvělá. Že ona je skvělá. Že ona je skvělá. Ne to, co někdo říká. More, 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 more.
cestu svou, kde neskončím s duší prázdnou. Skipe za kamion, Andre Latte.